My se zopakujeme branky, které padly v tomto zápase. Nakonec jich bylo celkem 9, i když to po prvních dvou třetinách opravdu tak nevypadalo, že by toto utkání mělo být nějakými brankovými hody. Ale přeci jen v 18. minutě Adam Stibor otevřel skóre. Martin Haník se zlobil na své spoluhráče. Ne naposled v tomto utkání, protože tím to opravdu neulehčili konkrétně v 6 situacích. Ondřej Bejček po 9 sekundách od prvního gólu Adama Stibora, takže v 19. minutě zvýšil na 2-0. 3-0 to bylo ve 38. minutě, poté co se Adam Stibor jemnou tečí nahození Novotného ve vlastním oslabení dokázal prosadit 3-0 pro chomutovské fotbalisty. Bohdan Kopelec ve 41. minutě dokázal rychle vystihnout tu nepovedenou rozehrávku a snížit na 1-3. Ale blíže už se v tomto utkání bohužel Petrovice nedostali. Ve 45. minutě se totiž trefil Tomáš Novotný. My se ještě jednou podíváme z jiného úhlu na tu branku Bohdana Kopelce, ale teď už opravdu 45. minuta, Tomáš Novotný, jeho švih a gól na 4-1. Třetí branka Tomáše Novotného v této sezóně. Vedení 4-1, 5-1 to bylo, o 3 minuty později prosadil se Ondřej Kop touto střelou z otočky. Velice rychlá střela, Martin Janík opravdu tady znovu měl velice málo šancí na reakci. Podobně jako jeho protějšek Lukáš Čurko v 53. minutě, poté co se poprvé prosadil Dominik Chvastek, dal gól na 5-2. Do klepnutí Jiřího Kipnera v 53. minutě, jen pár sekund po gólu Chvastka, znamenalo už vedení 6-2 pro Chomutov, což bylo ze strany domácích vše. Dominik Chvastek už jen v 55. minutě upravil to skóre na 3-6, což je konečný stav tohoto utkání. Tomáš Novotný už je společně s Janem Řádkem připravený na pozápasový rozhovor. Jsme tady s Tomášem Novotným, obráncem a vlastně mužem zápasu. Tomáši, vy jste celý zápas klepali na ty brány. Jaký to pak bylo? Jaký to bylo, jste říkal? No dneska výjimečně hodně jsme stříleli. Až je to úplně divný, protože normálně trošku v té střelbě teď trápíme. Ale hlavně jsme trefovali aspoň tu bránu. Sice tyčku za tyčkou, ale myslím si, že dneska střelecky asi lepší než ostatní zápasy. Jaký to je, když se tolik nedařilo té první formaci vaší elitní, ale ty všechny ostatní branky padly od druhé a třetí formace? Já si myslím, že to je super rozdíl od minulého roku, kdy Chomutov měl jenom jednu fungující lineu. Letos je to jinak, máme prostě tři liney, které jsou všechny schopné dát gola a je to prostě hrozná vzpruha do toho týmu, protože prostě nespoléhá se jenom na jednu lineu. Ví se, že každá linea může něco tam udělat. Takže za mě je určitě super, že máme tři fakt, dejme tomu vyrovnané liney a všechny tři jsou nebezpečné. Vy sám tam hrajete v obrané dvojici, měnil jste partnery, jednou tam byl Kellerman, jednou tam byl Šarša. Proč tohle střídání? Máme nějaké absence vzhledem k nějakým nemocem, chybí nám ještě stále dva nebo tři elitní hráči z prvních a druhých line a dneska chyběl jeden kluk od nás z liney, protudíž my jsme museli prostě tam udělat nějaké změny, aby jsme to trošku dorovnali. Nechcem tam míchat jiný posty hráčů do té obrany, prostě aby jsme zachovali tu obranou řadu. Tak jo, děkuju moc a přeji hodně štěstí. Díky. A to je od nás opět pro dnešek vše. Opět se odsaď přivítáme u dalšího florbalu zápasu někdy. Na viděnou. Děkujeme.